hasiči a přátelé, dovolte mi, abych vás seznámil s činností sboru dobrovolných hasičů v Rybitále pod Třemšínem. V uplynulém týdnu proběhla valná hromada sboru dobrovolných hasičů v Rožmitále pod Třemšínem, kde hodnotili činnost za uplynulý rok a plánovali akce na rok 2024. Sbor byl na této schůzi oceněn starostou krajského sdružení hasičů vysokým vyznamenáním, a to medailí svatého Floriána, kterou převzal starosta sboru Alois Brabenec společně s Františkem Polákem. Ta jejich činnost je velice dobrá, tak jsem přivez medaili svatého Floriána, je to jedno z vyšších vyznamenání a je to ocenění pro celý sbor. Já jsem velice pozorně poslouchal ty zprávy, které přednášely, a myslím si, že je to skvělý. Mají výjezdovou jednotku, která má spoustu výjezdů, pomáhají lidem. Oni mají vyprošťování z vozidel, takže polovina těch výjezdů je na tohleto. Potom pracují s mládeží. Co mě jako nadchlo, tak pracují s přípravkou. To jsou děti od 3 do 6 let, takže to je, jako myslím si, že skvělý. A čeho si nejvíc cením, tak pro krajské sdružení dělají soutěž ve vyprošťování. Bylo to před 2 rokama a teď je to zase naplánováno na říjen v letošním roce. Takže moc a moc jim za to děkuju. Jak již bylo řečeno, jednotka sboru JPO 2 v minulém roce zasahovala u 115 událostí. Z toho bylo 23 požárů, 42 dopravních nehod, 39 technických pomocí, 3x se likvidoval únik látek, 3x byl planý poplach, 1x se držela hotovost na stanici a 3x se zasahovalo s automatickým elektrickým defibrilátorem. Poděkovat za činnost jim přijel zástupce hasičského záchranného sboru. To znamená, že jsem rád přijal pozvání tuto jednotku navštívit, protože je to jednotka vyšší kategorie, která znamená pro nás velice důležitou podporu pro naši společnou zásahovou činnost. Jsme za to velice rádi, i za ty počty výjezdů, i za celkový stav, který tady je, a věříme, že i ta budoucnost přinese tu velmi dobrou spolupráci. Opravdu velkou radost sboru dělá hasičská mládež. Ta převzala z rukou starosty města Pavla Bártla ocenění za jejich vzornou činnost v uplynulém roce. A máme tu předškoláky, to znamená, to je takzvaná přípravka od 3 do 6 let. A tyhle malí vlastně si připravujeme na další, do dalšího období. To znamená, že se z nich stanou pak mladší hasiči, starší hasiči nebo žáci, jo. A potom vlastně nám jdou do dorostu. A je velikým vlastně pro nás potěšením, když se nám dostanou až do dorostu a dokonce nám zůstanou i třeba jako platní členové sboru a členové výjezdové jednotky, co už se nám stalo za určité období. A dneska ty kluci, kteří jsou tam, tak vyjíždějí k zásahům v zásahové jednotce JPO 2 tady v Rožmitále pod Třemšínem. Tak tady je na velmi dobré úrovni mládež, což samozřejmě potěší, a na rozdíl od těch SDHček na osadách, kde ta práce s mládeží je vzhledem k počtu obyvatel problematičtější, tak tady ta práce s mládeží je vynikající. Jenom referát, který čítal asi 20 minut téměř, a bylo za 6 stránkách, a bylo tam umístění před přípravky, mladší přípravky, starší přípravky, mladší žáků, starší žáků, dorost a dorostenek, samozřejmě akce na Moravě, akce v Čechách, a v podstatě téměř každotýdenní nějaký výjezd s dětma, tak je něco úžasného. A musím říct, že já jako člověk, jak jsem tam zmínil, který je profesí pedagog a člověk, který dlouhodobě pracoval s mládeží v oddíle Kopané, tak tohleto musím ocenit, a ocenil jsem a oceňuji, a je to obrovská pochvala pro ně. Za svou činnost byly oceněny i starší hasiči sboru, zejména se jednalo o věrnostní medaile a některé řády. Ty jim předal starosta krajského sdružení hasičů s velkým poděkováním. Jak jsme se v průběhu schůze také dozvěděli, město Rožmitál kromě stálé finanční podpory sborům na činnost chce v letošním roce pořídit 2 vozidla, na které alokuje ve svém rozpočtu peníze. My jsme z důvodu potřeby zažádali na dopravní automobil pro SDH Hutě, který ho mají poměrně už zastaralý, a mimo jiné také je tam výjezdová jednotka a ty zásahy na území Hutí, a tam, pokud teda jsou povolený ještě jinam, tak mají. Takže tam už jsme dotaci máme přislíbenou a dotaci věřím, že dostaneme. Už v podstatě pracujeme na specifikaci automobilu, kterou musíme provést do konce ledna.
A když jsem nastoupil jako starosta v roce 2021, tak jsem se s velitelem tady JPO dvojky, panem Milanem Polákem, domluvil, že už tady dosluhuje Tatra, kterou potřebují a která je nutná proto, protože tady zabezpečuje Rožmitál, obrovské území, mimo teda obrovské území okolí Rožmitálu, tak i Brd, protože jsme samozřejmě v podhůří Brd. Takže jsme už v roce 2021 dali první žádost o Tatru, kterou jsme zopakovali v roce 2022, zopakovali jsme ji v roce 2023 a takzvaně jsme se dostali už na řadu, protože jsme poctivě alokovali v rozpočtu peníze, dneska nebo kolem 4 milionů nebo 4 miliony jsme alokovali, tak máme přislíbeno, že nás podpoří kraj, je záchranný sbor krajský a že bychom měli v roce 2024 už tuto Tatru mít. Sbor dobrovolných hasičů v Rožmitále se nezaměřuje na činnost ve svém regionu, ale spolupracuje s hasiči v zahraničí. Máme družbu i v zahraničí. Máme družební vlastně sbor v Chorvatsku, Szigetec, kde už máme družbu 22 let. Dále máme družbu ještě ve Slovinsku, kde vlastně v tom Slovinsku je vedle Ptuje Hajduše a v těch Hajduších taky jsme tam byli a zase my je zveme sem na naše výročí, na naše soutěže a takhle ta spolupráce vlastně pokračuje a podepsala se takzvaná dohoda mezi s těma hasičema z těch třech států, to znamená Chorvatsko, Slovinsko a Česká republika a budeme v tom dále pokračovat v této spolupráci, jak v rámci výročí dospělých, tak i v rámci soutěží mladých hasičů. Na závěr reportáže se sluší už jenom popřát, aby se hasičům v Rožmitále dařilo a povedlo se jim naplnit jejich plány pro tento rok. Z Rožmitálu pro RTV Podbrdsko Martin Poulíček.